Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z Banishers, Ghost of New Eden. Pokračujeme v hunting casech. My jsme dokončili další, dneska tady máme nějakou, kde si někde tady? Mastlivon. Ingersoll General Stores must live on. Someone's fighting for a cause. Nathaniel Sathor didn't seem the type. The store does, though. Shall we? Let's see. Oh, my good sir. Welcome. How can I help you? Good day to you. I see you've dropped your prices. Mr. McCraith. Just the man. Oh? I'm in trouble and I need a banisher. What seems to be the trouble? I'm sure this sounds silly, but I am an educated man, sir, and when I say this shop is haunted, I say it in all seriousness. We've had unexplained pilfering, though that has stopped since the widow Ingersoll ran away with the cash box. But I hear noises. I'm alone here now, you see. After the horrors this fort endured, could one of these monstrosities be hiding away in the store? Right. That's a lot. Let me ask a few questions. See if we can sort this out. Of course. Beg pardon. Zajímavý. Konečně někdo normální, kdo řekl, že tady straší. Tak co, Nathaniele? Jsi hodný člověk nebo půjdeš na kůl? Batseba. To je ta You say baba? the widow took her own cash box and fled. Why would she do that? A moment of madness, sir. Or so I can only surmise. Did you see her go? I did. And not just that, I heard a commotion. As if her quarters were being ransacked. I confronted the thief, but it was she herself. She yelled at me, shoved me aside and fled. I picked myself up and went to follow, but she was gone. I should have a look in her quarters, so. You mentioned a problem with pilfering. What's that about? Bathsheba noticed it first. Cases would go missing. Oil, sugar of all things, spoons. Do you have a suspect? Any idea where the stolen goods might be? Not a one, sir, not a one. And if I'm to be honest, I don't care. If they've stolen it, it's because they need it. Apart from the sugar. And apart from the spoons. No one needs that many spoons. Bathsheba said she'd look into it. And I was happy to let her. Whose ghost haunts you, do you think? Any enemies? Lost loved ones, perhaps? I'm well liked. And I've no enemies here. Not since Bathsheba took the cash box and fled. But I'd hardly call her an enemy. Bathsheba. The eponymous Mrs. Ingersoll, I believe. The widow Ingersoll, up to split her hair. We've had someone thieving our merchandise. The ghost is the final straw. Dobrá, no, tak to vypadá, že jdem asi... To solve your haunting, I must investigate the store. Bathsheba's lodgings, too. I'd like to do so with your permission. May I have it? For the store? Yeah. Of course. For Bathsheba's lodgings. Well, not for me to say. Do what you have to do, and if she finds out, it won't be from me. Já tak jako uvažuju, by možná měl nakoupit od ní ty věci, protože já nevím, když umře ten týpek, tak asi o všechno přijdu. Kdyby náhodou musel umřít, samozřejmě. A pleasure to... Good day to On má nějaké blbosti. Hlavně tady... Candles to light your darkness. On má hlavně to ty věci. Kolik to vyjde? Na 3, že? Co myslíte, nakoupíme to? Jo, nakoupíme to. Pro jistotu jenom, nikdy nevíte. Dřív nebo později to stejně udělám. I must go.
Takže. Obchod. To je něco prokletého. Something's nearby. Where is it? Co pak to tu máme? To je celá bedna. Tak to jo. Borci celou dobu chodí skrz bedny. But I've been away too long. I miss Boston, I miss you. Aha, to píše Nathaniel. This Thomas must be a good friend indeed. Nathaniel is desperate to see him. The cash is by the foundry. Expect payment by the end of the day. Nathaniel, asi? It's signed NS, as in Nathaniel. From whom does he expect a payment and why? Dobře. Nic moc pomoc, ale to místo, kde je něco skryté, by se mohlo hodit. Jakože na zjištění, co tam teda je, samozřejmě, co mám tady. What a mess. Bathsheba left in a hurry. Wow. Anyone home? I'm Red McCreath, the Banisher. Show yourself. I think we're alone. Nepovídej. Sense the ripple of a past conversation. No jasně, že jo. Co dal čekat? Zamčíno. Co je toto? Who does Duchess Muck think she is? Taking my wares, taking my business, taking my dignity. To hell with her. To hell with Helen Priest. I'll leg it to Boston before I let her take what's mine. Widow Ingersoll, sorry to do this to you, but these are exceptional times and the quality is great in the individual with your requisition order and close here. Find your requisition order and close here. When Helen threatened to take her business, the widow ran away. Selfish nebo prudent? Selfish docela možná. Selfish. Times like these demand sacrifice. Asi to není pěkný, ale pro ostatní. Pro tentokrát aspoň, než to všichni přežijou. Cukr. Small knife. Obchody jdou dobře, vidím. No, moc dobře asi ne. Pennington, dvakrát oil. Takings are thin indeed. Yep. Wouldn't make me want to stay. We found all we could. Might be time to go after our thief. Mrs. Ingersoll took a cart. Maybe you could follow her tracks. Not a bad idea, Mr. Sather. Not a bad idea at all. Dobrý plán. Ještě rychlosti jenom. No, vypadá to... Jo, ty její quarters vlastně byly tady dole. Já jsem si říkal, jestli budu muset tam nahoru. Vypadá to, že ani ne. No, tak jdem pro následovat teda. Over here. Jo, u toho borce nahoře máme ještě ty sidequest za to, že jsme mu minule pomohli. Co tu máme? Co jsme teď vlastně získali? Zen Mind asi? Rifle stock. To nic. Která rifle je nová? Tota? Iron Scout? Ne, to není nové, tady. Amulet. Spirit Pick. Damage dealt by Atia and Red is increased the lower the spirit gauge. To je dost dobré. A nová brož. Nepovídej. Red Goddess. Manifestation is damage is increased by 1, but cooldown is increased by 1. Já mám pocit, že nějaký build jsem přemýšlel ohledně loadu manifestace, protože čím delší cooldown, tím větší damage, takže tahle brož je actually dobrá. Na to se potom podívám, to by mohlo být dobré. Tak jdem najít ten karty. Do you think perhaps the late Mr. Ingersoll may haunt his old store? Back to save his wife, and with it his store? Tak určitě. Perhaps. I doubt it. Nechápu, jak se dostává přes ty kameny a zabrany a tak, ale hej. Kde to máme, ten quest?
To je jenom mezi těma dvěma? Žádní duchové, jo? Zajímavý. Leda, že ona sama je mrtvá. Což asi nedozvíme, dokud... The tracks continue this way. Musela to obejít samozřejmě. Co se nedozvíme, dokud ji nenajdem samozřejmě. Nevím teda, jak si tady někdo mohl vydat sám prostě. Boston, Kudma tady mohla dostat. Aha. Vidíte to, tudy jsme nešli ještě ani. Další nová lokace. Bathsheba must have had motivation to flee in snow like this. Ne, asi. Or desperation. Já bych se bál úplně. Naštěstí jsem tady s Redem, takže se naučil bát. Oh, fuck. No? Tak to není dobrý. A trail of blood. I don't like that. Hele, počkejte, tady máme tady je vlaječka, tady bude někde safe. Tudma možná? Vypadá to tak. Ne. Kámo, kde ta vlaječka mě vede? Já chci do toho, já chci najít ten campfire. Tamhle? The tracks continue this way. Můžeme se mrknout na mapu. Aha, ten campfire je tady nahoře někde. Asi. Nebo tady možná? Jo. Samozřejmě. Že to asi budu muset obejít, tak počkejte. Obejdem si to. Jestli odsud budeme začínat příště nebo kdykoliv, tak se tady hodí určitě mít checkpoint. Se můžu teleportovat. Tady někde bude muset být cesta tím pádem. Tak jdem vyřešit nějaký mini puzzle. Nadáme to v té hře. Tady. Kytička. Ubalíme. Easy. A kdyby tyhle věci nebyly byly těžce schované, tak to asi nikdo ani se nepokouší hledat, tyjo. Takže pochybuju, že by tady měli jiné desky než dřevěné. Jiné desky než žluté. Dřevěné desky, jiné desky než dřevěné, tak určitě. Kovové desky jsou moje oblíbené. Můj oblíbený druh desek. Připečem. Nice. A můžeme pokračovat. Co je tohle? To nepublikává nějak divně. Tohle je asi nejhezčí místo na campfire. Je tak jako přijde. Hezky z také výšky, tady pro vás. Moc hezký místo. A co je sakra tamhle, to je nějaký výtah? Není to úplně na začátku nahoru? Ne, my jsme úplně někde jinde. Tady má se potom dá dostat tady dozadu, to můžeme celé projít. Ale tady jsme nebyli, tak ten výtah musíme nějak zprovoznit tím pádem. Teď, I think Bathsheba was injured. No shit. Looks that way. What with the blood and torn clothing and all. Tohle by mohlo být další těžký event. No, těžký není ku podivu. Proč na to nemůžu kliknout? Aha, protože já tady něco hledám. Oh shit, tak to není dobrý. Oh shit. Yeah, she dead. Oni odtáhli do hlubin. The tracks lead into this cave. Must have been really desperate. Yeah, no, she's dead.
Definitely. Most definitely. Echo, co myslíte? Je tady nějaké echo? Vypadá to, že je. Toki mi indrasta, skal nam falas. Go away, beasts! Off with you! That's mine! Come back! Eaten alive. Hope it was quick. The wolf took a purse. We should find it. No samozřejmě. Down, boy. Wow, kámo, jak Beyblade, netoč se všema stranama. Víš co? Uh-oh. Alpha. Damn, that's gay. Hell no. Get the fuck out of here. Víš co? Počuj chvilku, já se hned k tobě vrátím. This isn't over yet. Hodně vlků, tyjo, tak to se nedivím, že tady umřela. Bych tady taky asi umřel. Pokud bych nebyl Red McRae, that is. Call on me. Shit, jsem nechtěl. Víš co? Dobré, špatný vlk. Ty odborci mi dávají. Bych si měl trochu soustředit, více a nevalit kraviny. Wow, taky teleport, slušný. Dobré, ani alfa vlk mě nezastaví. Let's search the den. No, takže... With a wing or so, we'll never again see Boston. Takže je možné... že ten duch, co straší toho borce, je... Toho Nathaniela je... To bude skrž další. Je možné, že to, co ten, kdo ho straší, je ona? Je to skrč, že? Je to skrč. Tak asi jediná možnost, jak to zjistit. Není tu jí tělo, takže předpokládám, že... Dobře to tu praská. Předpokládám, že asi jí tělo odtáhnuli a pověsili si ho tady někde. Pověsili, jebet. I kdybych hrál Predatora. Jop, Not cool at all. With a wing or so. Co to? To me. Co tu děláš, ty svině? Stay put. Vypadá to, že vdova se vrátila. No, vypadá to, že ještě stihnula popadnout nějakou kůžičku po cestě. Je to ono? Peníze? Key, strange symbol, elevator. Hej, to by mohlo... Počkejte, klíč do dolu? Ona to schovala, ten poklad? Nebo ty peníze? A ne, byly tam peníze. With the wing or souls, I don't doubt. I've seen this symbol in the mines below Fort Jericho. Why would she have keys to the mines? Mines. You want to take a look, don't you? No ještě aby ne. Find Batseba's hide. Go down the mines. Proč by měla klíček k dolům nějakým? To je random. Já myslím, že hledáme jenom peníze. Co může být tam dole?
No, naštěstí tam máme campfire, protože příběh. Joink. Jsem si ani nevšiml, že ta krev tam vede. Chudák ženská, tyjo. Ale jako vydávat se tady někde, vole, v horách, když všude jsou vlci, spektrové a kdo ví co všechno. To není úplně chytrý. I když nevím, můžou vůbec tí spektrové útočit na normální lidi, nebo... No můžou, ale asi jenom když jsou možná posednutí. Teda asi, já nevím, protože vždycky na všechny útočili jenom posednutí spektrové, nikdy ne... Prostě bez jakoby věcí, jako bez těla. Což je zajímavý. Takže... Vypadá to, že se můžeme portnout tam dolů až. Bottom of the mines. Dobré, to jsem úplně nechtěl. Tak. V hlubinách dolů nás čekají další vajny, to si pamatuju, že tam nějaké byly. Nevím, jestli jsem tehdy už měl schopnost na to je zničit. Neměl, dobře. Co myslíte, je to to, co hledáme? Once I've bruised the heart, destroy the wisps within its roots. Jedno je tady. Jedno, tamhle. A tohle nezvládnu, takže to bych musel... Tak tohle bude dobrá. Tak počkat. No. Okay. Did I ever mention how good we are together? You have. Nejlepší. It's always good to hear. Ani nevím, jestli jsem to musel udělat. A počkej, ono to je nahoře. No to je jedno, dobré, tak se sem pak stejně vrátíme. Takže musíme vytáhem, aha, dobře. Jo, my to neuvidíme. Dobrá, no, tak já tam asi do přepravím a budu zpátky, protože to bude chvilku trvat. Tak, měl jsem to menší boje, to jsem... S tím se zdržovat nebudem. Tady je ten symbol, ale je tu něco, co můžeme vybrat? Se nevybavuju, že by tu něco bylo. Ale tak je pravda, že jsem tu už byl nějakou dobu zpátky, takže je docela možné, že jsem něco přehlédl. No, nějakou dobu zpátky, zase tak dlouho to není. Tady to musím obejít. No, tak asi jsem, no. Dozadu možná? Someone's been here already. Wow. Aha. Kdo tu chodí? The inventory of Ingersoll General Store is hereby requisitioned instead of a New Eden train ban. Compensation may be reclaimed from selectmen of New Eden on representation disorders meeting house. Helen. Looks like Helen found Mrs. Ingersoll's stash. Tak to neměla moc dobře schovaný teda. No a tady něco máme. Možná proto utekla, aby jí nevzali všechno, ale jako nechápu. Oil, sugar, salt. Isn't this Nathaniel Sather's stolen merchandise? Yes, it is. Jak jinak? Samozřejmě, že to ukradla všechno ona. Asi teda? Že by to kradla. Měla by z toho něco? Nevím co teda, když to schovávala stejně tady. Možná, aby jí to všechno nezabavili, ale i tak nechápu, nevidím důvod. Dobré, musím vyřídit tohohle toho. Jinak zase všechno boostne. Co to? No tak, hej, proč? Dobré.
Ride it out. Co to bylo za útok? To bylo... Víš co? Já se s tebou srát nebudu. Nemám rád tohle ducha. Tak. Uh-oh. This isn't over yet. Uh-oh. Doju! Kdo to? A, to je další. Nenadlouho. Nice. Co je tohle? Jenom pár mincí. A, tady něco máme. I need to settle on the 3rd of September of the year, blah blah, Boston province, message nearby, swear I shall keep to my post as shop boy. Now located in Boston. OK. Nic k tomu neřeknete, jo? Proč tam bylo, že bude dělat v Bostonu? Tady určitě není Boston. Je tohle ta bedna? Je to ona. No, tak se ukáž. Halo? Halo? Divná bedna. No, co to teda je? Ledger for Ingersoll store indicated that finances are healthy. Počkej, co? Jak to, že finance jsou dobré? Já myslel, že jsou na suchu úplně. Ledger for Ingersoll store. Same dates, but with much higher figures. 2 different ledgers, one of which was locked inside a chest. Proč byl ten lepší zamknutý? She stole her own merchandise and hid it in the mines. Okay. Then she hid the accounts that would expose her lie. Why would she do that? That's all she has. She's selfish. What the fuck? Helen wanted to take her merchandise. She doesn't want to share, she wants to sell. She's selfish. Takže ona jako Nathaniel broke his promise and doesn't regret it. He helped community. What the fuck? He gave up everything to help people, including his good word. We should go back to him. Takže Borka prostě všechno ukradla, napsala, že se neprodává a WTF. ta je dost dobrá teda. Kde nás to vykopne, když půjdeme tudma? Nahoře hned, že? Tak to můžeme rovnou vzít tudma. Tak to jdem dořešit. Ty jsi rovnou. No tyjo, tak teď jako nevidím důvod, proč zase zabíjet Nathaniela, když on za nic nemůže. Navíc Helena je tak trochu tuhá už. Last hint. Co za hint nám ještě chybí? Tak ona musí ho strašit, tak ještě nějaký plot twist tady, uniká mi něco? No ještě nám něco ona musí říct, ještě nám chybí jedna věc. Proč, já se snažím najít jeden jediný důvod, proč bych měl zabíjet Nathaniela. Jako za to, že vole dal věci lidem a lhalí o tom, protože ona chtěla si všechno prosysit pro sebe, i když on tam vlastně pracuje taky, že? Já vím, že to bylo její zboží, ale jako hej, když lidi umírají. I fucking knew it. Tak, povídej. Vyklop, co se děje. Mrs. Ingersoll. That you? I think so, Mr. McWraith. I think so. Mistress Duarte. Dear Lord, you're a spirit too. What happened? I was going to ask you the very same question. What are you doing here? You came to my store. Then you've met Nathaniel. Would you give him a message from me? Tell him he must stay. He made a promise. He must honor it. So, you haunt Nathaniel. But he told us you stole your own cash box. Why? Priest took my stock. All I had left was the money. I thought I'd start again somewhere else.
Boston. Where it all began. This isn't what you had in mind, eh? I have business yet. You'll see. We found some merchandise stashed away. Oil, sugar, some, spoons. We suspect it was stolen. Is it yours? I believe it is. Or at least it was. Helen Priest lays claim to it, for the company. And how does Helen Priest know about it? Because Nathaniel told her. He broke my confidence. He broke my heart. For the sake of his return to Boston and a life of ease, he'll trample the legacy of those who made him. He betrayed us. I knew what he was up to. That is why I ran. And because I ran, I died. I'll ask you some questions, if you don't mind. Zajímavý. What are you to Nathaniel? Where did you meet? One day, an orphan boy came to our store in Boston, hoping to learn the trade. He had this idea that he would sell hats. Everyone needs hats, he'd say. We gave him a job. He's been with us ever since. He's my barker, my salesman. He's born to it. He writes well, too. You should read the letters he sends to his friend, Thomas, in Boston. Tell me more about Thomas. Thomas, jo, He and Nathaniel are very close. Natty writes at least once a month. Were you married, Mr. Stuarte? There was a time when I would have judged you if you were not. Now I know better. Love is love, whichever way it comes to you. Natty loves Thomas as well as any man ever loved a woman. Maybe better. What do you think of that? I don't disagree, but sometimes love demands terrible sacrifice. Dobré, půjdeme to dořešit teda. We'll be off then. We'll be in touch. Then I'll await your return. Or not. Konfront Nathaniel. To zní, jak kdybychom mu chtěli vyrvat zuby. Natty. Co to sakra je? Co tu dělá bedna? Jak jsem jí přehlédnul? To prostě chilluje. Magická bedna uprostřed... OK. Tak jo, jdem to dořešit. May we talk, Mr. Sather? I'd like nothing more. How can I be of service? We must talk about the widow's accounts. They're meagre enough. You surprise me, sir, and by that I mean you do not surprise me in the least. If the coffer was full, I'd be halfway to Boston by now. Is that why you're selling your stock cheap? Everything must go, sir. Or I'll not carry this junk back to Boston and the coin will pay my way. Bathsheba kept the money she owes you, and now you're stuck here. Boston no more than a memory. That's it, exactly. Now you understand the urgency. I've bad news for you. I found Bathsheba's body. The wolves got her. Oh no. Poor widow Ingersoll. I so dearly wish she'd made it safely to Boston. Did you find the cash box? I found something else. The note. You told Priest exactly where to find the merchandise that Mrs. Ingersoll had hidden in the mines. Ah. Now, I have a number of excuses, but I get the feeling you won't be interested in any of them. Nor, to be honest, am I. I did the right thing. Followed Bathsheba to her hiding place, and then I told Mrs. Priest where to find it. The stock will keep people alive. Now is no time for commerce. You lied to your employer. Did she deserve it? Listen, Bathsheba no longer knew what she was doing. She lived in the past, while we live in the present, and the future comes charging towards us. She wallows in grief, to the detriment of her friends and neighbours. She wouldn't give up the goods, so I gave them up for her. All right. It's time. I hear you, Mr. Sather. But I'd like to hear Widow Ingersoll's thoughts on the matter too. Wouldn't you?
Dear Lord, what are you? Worry not, Nathaniel. This is the ghost that haunts the store. Bathsheba Ingersoll. Back to tell me one more time that you're not going to pay me? That money is my husband's legacy, and I shall decide what's to be done with it. Money is mine. I earned it. All those years, I stood by my promise, but you did not. You lied about the books. You cheated me. I, a cheat? You swore to my husband on his deathbed that the store would go on. You swore an oath to a dying man, and then you broke it. I swore to help you with your grief. To keep running the store while you mourned. But you did not mourn. Instead, you poured your heart into his business. You won't let it go. You won't let him go. I can give you no more time. I have a life to live. Your dead husband does not. You must let me go. By renouncing his business, you bury my husband a second time. Ingersoll's name will die because of you. It's time to end this. Damn. Damn. Kolik lidí jsme sejmuli teďko? Sejmuli jsme 2 nebo 1? Teď zpětně. Sejmuli jsme toho vola v horách. Kdo tam ještě byl? Ti 2 bratři. Jo, teoreticky můžeme teďko ascendnout, protože Nathaniel, já si myslím, že to, co Nathaniel udělal, sice jako, on za prvé ji nezabil, takže to je první dobrá věc, a za druhé dal věci lidem, a to, že ona fakt jako zní, že prostě, hej, tenhle obchod je důležitější, než to, co jako ty chceš, tak to mi nezní jako moc, jakože by radši zachránil ten obchod, než jeho, prostě, než jeho nechala jít z toho obchodu, což je takové docela smutné, no. Bathsheba Ingersoll. By keeping his business going, you keep your husband alive. But it's time now for you to leave. I'll not go. Letting go seems so very difficult. But the dead cannot linger. You must journey on. But what awaits me at journey's end? Will my husband approve of the choices I've made? Have I done his business proud? Material questions concern you no longer. Your husband's legacy is now yours. Nathaniel has inherited it. Let it go. Yes. My accounts are settled. The books are balanced. I may go. Nathaniel, the business is yours. Take care of it. You may go. Ej, jo, to by šlo. Další úspěšný splnění. Hele, ještě nám dokonce přišel hint jeden navíc. She never grieved her husband. Damn! Makes sense. Tak myslím, že jsem udělal dobrou věc. Tohle ten quest jsem si jistý, že jsem udělal dobrou věc. Hej, u ostatních ještě můžete arguovat s tím, ale myslím si, že tohle je zrovna ten jeden, u kterého si myslím, že tohle byla úplně ta nejlepší věc, co jsem mohl udělat. Tak jo, už to dneska ukončím, máme dost dlouhý díl, i když se trošku sestříhám na kratší, furt to bude dlouhé jak svině, mám natočených 50 minut a to je docela dlouhý, takže doufám, že jste si užili dnešní dlouhou epizodku, hej. Pokud ne, tak je mi to líto, můžete se těšit na příští, která určitě bude minimálně stejně, aspoň trošku lepší určitě jak tahle, kdo ví, hej, možná bude trošku horší, možná trošku lepší, možná bude nejlepší. Pravděpodobně ta příběhová bude nejlepší, ale ty letecase fakt jsou super a baví mě dělat, takže příště budeme pokračovat dále. Dále nás tady čeká tady ta highlight. Tak jo, mějte se, budu se nás těšit zase příště a čau.